Ahoj, lidé dobří. Opět minutěnka pro dnešní den s názvem Vůně adorátorské duše. Ctnosti dávají duši krásu. Ctnostné úkony získávají zásluhy. Ale jedna vlastnost, která obetkává duši nebeskou vůní, a to je duch adorace. Je to povolání nebešťanů, k němuž se připravujeme. Oni padají na tváře před trůnem Beránkovým a skládají tam své koruny a zpívají věčně svůj hymnus chval. Klanění je duchovní noblesa. Adorátoři jsou elitou srdce Kristova. Ti, kteří důvěrně, jako svatý Jan, spočívají na srdci Kristově. Tři mudrci se vydali na dalekou nebezpečnou cestu, plnou útrap. A cíl? Nic pro sebe. Poklonit se králi, mesiáši, a dát mu své dary. Hle, krásné duše, ochotné k obětem, nic pro sebe nechtějí, touží Boha pocítit a to své nejdražšímu dát. Duše eucharistická, planeta okolo slunce Eucharistie. Nevychýlí se z dráhy. Od slunce má svůj život, svou rotační dráhu, světlo, žár. Chvíle před svatostánkem jsou velké. Duše se celá dává Kristu a od něho přijímá jeho vůli a lásku. Amen.